Dneska si ukážem akučku vrtačku od Bosche. Můžu s ní vrtat menší šroubování nebo silnější. A můžu si tady nastavit na šroubování. Na téhle akučce se dá na rychlejší i na pomalejší. Tady mám na pravou, na levou, na pravou, na levou. A tady se můžu nastavit na vrtání a utáhnout si šrouby na šroubování. Můžu vrtat, musím si to nastavit nejdřív na šrouby, pak to tam nasadit a jdu vrtat. S tím vrtákem můžu vrtat větší hloubky a může to vyšroubovat i železo. Můžu si to utáhnout i na menší nebo na větší, třeba na 5.